Deadbots je hra na NES. Předpokládám, že to bude nějaká střílečka, kde se bude umírat podle názvu. A dokonce vypadá, že to bude nějaká vesmírná střílečka. Z roku 1990, jo. To nevypadá teda. Tak uvidíme. Můžu střílet nekonečně? Asi. Co to? Moment, ještě pauza funguje. Já tam nedostřelím o něho? To není moc dobrý. Já můžu držet, ono to střílí furt asi tak metr před sebe. Aha, dveře, tak pojďte. Oni chodí skrz dveře, jo. Teda skrz zdi. To bylo nějaký divný teda. Jo, aha, oni jsou otevřený dveře, tak projdu normálně tady zdí. Ale hlavní je blbý to, že já jsem u zdi, tady nahoře. Tak já střílím a střílím do té zdi, místo aby to lítalo podél ní. Jste dobrý teda. No tohle nevypadá moc propracovaně teda. Já nemám náboje už? Nebo... No mě už to nestřílí. Hele. Já mám nějakou pistolku. Nula nábojů. Energie je skoro na nule. Tam mám nějaký... nabíjení. Hele, já jsem dobil. Drop, už se. Drop nebo použit. Použít. No, dobře, takže já mám už zase... Já se můžu střílet, dobře. Ale jsem skoro mrtvej. Proč neodebírají? Divný. Co s nima tady? Jako, jak je mám zabít, aby mě netrefovali? Jsem něco sebral. Počkat. Co jsem sebral? Lékárna. Použít. No, trošku mi to dodalo, ale nic moc. Tady můžu stát. To je nejúčinnější z toho pohledu, že aspoň někoho trefím. Se snažím utíkat, tak ještě navíc nikoho netrefím. Stejně mě to zabije. Něco jsem sebral. Dobiju. Ale to nabíjení pořád mám 5. A nemůžu si tady nějak Ačko, Bčko. Jedním měním, jestli to chci zahodit nebo to. Použít. No, nevím. Je to divný. Ale jsem na pokraji smrti, někdo mě trefí a je po mně. LP. Už tady sbírám LP, co to je? No. Tady nemám nic. To je jako normální zbraň, kterou už mám. To k ní jsem dají ještě dvakrát, abych ji měl pořád stejně, nebo... Nevím, co to má znamenat. No, tady mě zabijou. Jak se proti tomuhle mám bránit, to nevím teda. Aha, takže to nabíjení, to jsou životy. Mě znovu nabijou. No, takže teď žádnou taktiku nevymýšlím, prostě jenom jdu a střílím. To je divný. To trošku připomíná... tu hru, jak se to jmenuje, ze zhora. Jsou asi 3 díly. Takový RPGčko. Pro 4 lidi snad to je i. No, teď nevím, jak se to jmenuje, sakra. Tam taky, tam je hromada nepřátel a nedá se to udělat tak, že bych je všechny postřílel. Aha. Už se to nedobíjí. Ale musím prostě počítat s tím, že mě zabíjejí. Ale mám HG.
Nevím, co to je. Handgun asi. Ruční zbraň. Když to nějak se vyhnou, tak neřeknu. Hele, já to udělám takhle. Už stejně nemám náboje. A teďka se mi to dobilo. Tak já tomu nerozumím. Já jsem to chtěl zahodit. Takhle. Takže teď nemůžu střílet. A tamhle to si seberu, jestli to nebude náhodou něco jiného. Tak odevřete mi to. Mě to odevřou, on mi to asi zavírá. Tak, pryč. Ale 99. Tak já tam asi nejdu, že jo, protože co tam je? Co ta červená věc? To přece z nich zbyde, když je zabiju, ne? Ale já myslel, že to... Jo, oni se z toho rodí? Se z toho pořád rodí další? Jo, tady jsou věci. Lp. To je životnost. Já nevím, nebudou to třeba jako... To budou asi prostě náboje. Hp, lp. Lp bude málo nábojů a hp bude hodně nábojů, možná. Gr, granáty. Asi tady dobiju. Nedobiju. Zajímavý, takže já tam seberu dvě zbraně a nic... Ani dobít si to nemůžu. Granáty. Tak to je divný. Teď jsem sebral granáty a nikde je nemám. Když tohle zahodí, tak nemám už vůbec nic. To je divný. To se mi nezdá. Něco mi tady chybí. Pauza. No, hromada granátů. Třeba nesmím mít tu pistoli v ruce, ale to se mi taky nezdá. Sebral jsem si milion granátů. Mám lékárničku. Skvělý. Takže já si ji použiju, ať nemám nic v ruce. Mně přijde, že tady něco... Aha! Nahoru dolů si měním věci. No tak teď už je to lepší. A kde mám ty granáty? Jo, takhle oni jsou tam. Jo, tuhle zbraň mám víckrát. Ach, už to chápu. To vypadá, ha? Stříjí to rychlejš dál. No, stejně se tady moc vyhejbat nemůžu. Ale furt lepší než tamto. Dobrý. Už je to lepší, co je tohleto. Nevím. A radši pryč rovnou. Lp. No ale jako, stejně schytám všechny ty střely. Tak jsou granáty. Nějaký teleport. Mně došly asi náboje. Uteču. To nepomůže. Střílej strašně daleko. Přátelé. Ani nemá smysl unikat. Já si tady vyberu lékárnu. Pak si vyberu druhou lékárnu. Pak si vemu granáty. Na Bčko. Aha. Dobře. Teďka Bčko. No tak to byl granát, jo. Takový kroužek. Máme nějaký zbraně. To je port. No, hodím granát. K čemu to je tohleto? Tomu říkají granát.
Tady nic jiného nemám. Ale to je nějaký plamenomet, nebo co to bylo? Normální pistolka a plamenomet. Ho, aspoň teda si myslím, že to je plamenomet. No, ale stejně tady stojím. Tohle ještě jiná zbraň. Stojím tady a zabíjí mě to. No tak vypadá, že to není jiná zbraň. Si můžu maximálně dobít. A hlavně jsem šel nějak asi blbě, protože... nikam nevedlo tady dolů. Nemá smysl vůbec trefovat. Ale boss, jo, hezky mi ťafnul. No tak na tohle jsem si měl vzít ty granáty. Au. A tu hej. To je nějaký port od dveře. Ale výtah. To jede samo. Takže jsem dalším levelu. To jsem ani nečekal. Ale. Zbraň. Náboje. Ty dveře nevím teda, jakým způsobem se odvírají. Tyhle se asi neodvírají ničím. Za zdí a může do mě střílet, já do ní ne. No, tak jsem na něj musel šáhnout. Jsou lékárničky, já se teda vylečím rovnou. Jsem možná zbytečně. Tady je rovnou exit, tak jdu pryč. Zbytečně jsem použil lékárnu, že to zase nikam nedostřelí. Aha, už mi došli. Takže si vezmu normální zbraň, ale tady jsem ještě měl plamenomet, ne? No, se mi líbil. Dejte mi ho, pět nábojů, to nemá cenu. Takhle. O, prvního nepřítele jsem zabil nějak takticky. Nemoh, není takhle šikmo. Nemoh. Au. Nedá, musím na něj naběhnout. Lp. Musí to? Tohle bude teleport? Je to jenom nějaký místní teleport. Ježiš, mě to portlo asi zpátky. Počkat, tam jsou ale nějaký hezký věci, to chci. Ty diamanty. Aha, z toho se rodí nepřátelé, no tak to už nejsou hezký věci. A mně došly náboje. Použijeme další pistolku. Ježíš, on byl exit tamhle nahoře. Já jsem šel blbě. Ale počkej, když jdu takhle daleko dolů, tak tam třeba bude něco, co si chci sebrat. No, on taky nemohl střílet skrz tu zeď, tak to bylo dobrý. Nebo podél zdi teda. To nevede. Nevede to někam. No nevede. Možný. Tak já se tam portnu zpátky. No je to. Takže za chvíli mi dojdou náboje. No takový tušení. Tady někdo kulometí. FG, frag grenade. Tříštivý granát. Já jsem si nebyl jistý, jestli tam dostřelím. Zabito. Dva životy ještě. Dobrý, mi sem hodí a nedaj mi do ruky zbraň. Frag grenade, to je něco jiného. To je něco jiného. Dám si to do ruky. Ale. No a ty další granáty asi nechci, takže na to kašlu.
znovu na porážku, přesně jako v té hře, na který si nemůžu vzpomenout. A tady ještě jsou věci a ty chci. Lékárna a zbraň. Hlavně tu lékárnu. Tam do toho teleportu nejdu, to by mě akorát zdržovalo. No, lékárna. Já už mám asi plný inventář, nebo plnou lékárnu. Co to je? Použil jsem to. Jaký opasek s něčím. Takže tady nemám žádnou lékárnu. Tak. Co všechno? Ten střílí přes 8 obrazovek. No a co jsem to? Jsem si na něco jsem si vzal a nic nemám. Opasek, a k čemu mi to je? Na pauzu? Ne. Tady nějaký okýnko. Došly mi náboje. Ještě jsem nevyzkoušel ten frag granát, takže ho vyzkouším teď. Já to 3 kroužky místo jednoho. Nová zbraň. Tak já ani nevím, kdy to už jede dokola a kdy ne. A když jsem sebral novou zbraň, tak vypadá, že není. Tohle známe. Tohle mám, takhle jsem měl na začátku a nic tady takový, co to má znamenat? Tak já nevím. Ale to bylo to okno. Koukám do okna a tam si můžu vzít možná věc. Další. To nemám. To je to si vemu. To jako mám teďka v ruce. Nemám. No to zase nemám vůbec. Mám. Konečně mi něco dali. 15 nábojů. Co to bude? No to je to moc nebezpečný, jenže já tam musím asi. Tak jako asi účinný to je, ale že by to mělo aspoň dostřel přes celou obrazovku. Se taky říct nedá. A nejlepší je, že já tady nevidím, kolik mám nábojů. Už žádný nemám. A tak to vždycky skončím s tím, že nemůžu střílet už. Co je tohle? Co to ani nemůžu vzít už? Co to? No to mě zabíjí, to jsou miny. Tak já musím něco zahodit, protože já to chci. Tak nemusím nic zázovat. Granát spíš nechci, tak. Ale ten frag granát jako na bose třeba by byl dobrý, takže já taky zahodím třeba tu malou pistolku. Tohle je normální granát. Teď si nechám, si dám do ruky. Takže teďka už mám místo? Nemám. Nestačí to zahodit do ruky. Kde je ta pistolka? Tady to. Zahodím. Tak. Dobrý. Jsem skytal všechny střely, jsem se chtěl vyhnout jedný. Tady přece nebudu zabíjet všechno. Čekle proběhnu. Předpokládám, že oni když najedou na minu, tak se jim nic nestane, že jo? Ukažte mi to. No, samozřejmě, to bych čekal moc. Jako do takovýhle hry. Chtělo by to nějakou lékárničku. Ještě jednu, když tak, jestli mám. Asi nemám. No, asi ne. Pryč, tam dole byly nějaký věci, to jsem si možná mohl vzít. To vypadá jako na bose. Ano, je to boss. A na bose si vemu frag grenade. Za prvý si vemu plamenomet. A za druhý tohle. Nevím, jestli mi to k něčemu bude. No prčic, já hážu špatným tlačítkem. Tak. A jsem ho děl jednou do... Musím si tam nějak zasek, nebo co?
Jo, tak já jsem hodil jeden, já jsem myslel, že mám... Jenže to jsem měl tolik střel do toho plamenometu, no, a ne toho granátu. Tak to mám jeden granát, jo. Počkat, plamenomety, 35. Přijmu teda tenhle granát. A jdu na to. Ty vodu, ten žere. Uf. Ještě, že jsem jich měl tolik. Jsem se ho dotknul a jenom mi mizela životnost. No, granáty. Takže jsem vymlátil druhý patro a teď jdu do třetího. Až potom do šestého a něco. A tady z toho už se nedostanu. Mám nula životnosti. Nebo něco tady přímo v tom výtahu. Lékárna. Můžu mít asi jenom jednu lékárnu? Víc jsem měl, myslím, že dvě jednou. Střílí do všech stran, jako co proti tomuhle mám dělat? Kdybych si mohl vzít nějakou zbraň, když mi dojde. Člověk o tom ani neví. Já jsem chtěl vidět granát. No. Co je tohleto tady za díru? Jo, on se tady spawnoval. Nebo mě. Poslední připojení. No, tak teďka jdou po mně z obou stran. Vyhnout se nedá ničemu. Teď jsou miny. To je peklo. Ale tam dole byly zbraně, no, takhle. Já už zrovna žádnou nemám. Co když si vemu tohleto, to mi vydrží aspoň trošku na díl. No, hodím tam granát a nic se jim nestane, to je taky dobrý. To je to strašně neúčinný tohleto, oproti tomu plamenometu. Si radši mám plamenomet teda. Životnost skoro na nule. Ještě ke všemu, já jsem šel špatnou cestou, tohle nikam nevede do prčic. Oni se tady objevili znova. Došel mi plameňák. Co to? Taková nová zbraň. Kaž. Konečně něco střílí přes celý obraz. Ale pomalu a je to neúčinný. Už, co to je za blbost? Neúčinný a naprd. Tak. No tak jsou normální. Co to mělo být? Game over. Může se připojit třikrát. No to už nemá smysl. A když se nechci připojit. Já jsem se nechtěl připojit. Ale takže já můžu... Ještě tady takhle pokračovat teda. To jako... My jsme se možná mohli dostat k dalšímu bossovi. Když bych šel jenom. Protože ono to možná je i lepší jenom jít. Proč já nemůžu jít dál? Se odevřou vždycky ty dveře, když odejdu, ne? Nevím. No. Odejdu. Takhle to tady volíznu tu zeď. Pak odejdu a ono se to odevře. Schválně. Bez střílení. On to tady pro klíčku pryč. Vůbec nemá smysl. Mě akorát víc zabíjí. Nevím, kde je exit. Já nějak neprojdu nebo co? Ale budu muset. Tak asi tudy. No ty tady mě zabijou. To je lékárna. Si teda hodím. Tak. Ještě bych si mohl vzít aspoň tuhle lepší zbraň. Když už. No, exit.
No, zatím žiju, no, a tady do toho se mám vrhnout, jo. Vodníkuť střílej, nepřátelé. Já tam nedostřelím ani náhodou. Střelím metr před sebe maximálně. No, dvě lékárničky, jo, jsem si mohl dát. Pustí dveře. Jinak prolezu, prolezu. Tak to jsem u vose. No, tak to bylo mnohem jednodušší, než se snažit to nějak logicky hrát. Mě tady skřípne. Bude po mně. Já nemám teďka za ty zbraně, když jsem to jenom proběh. Tohle to mám. Kolik to má? 25. To bude asi nejsilnější, jak to zkusím. Že on ke mně přiběhne a zabije mě. Ale tu hej. Granáty pomáhají. Ještě nějaká zbraň někde? Ne. Ono mě to nepošle ven. Já myslel, že mě to vždycky portlo. Že k těm dveřím jsem došel jenom tak náhodou. No já musím opravdu ke dveřím. No a se dostal do dalšího. Takže je zbytečný tady se snažit bojovat. Asi tady doplním životnost. Tak si vemu tuhle tu zbraň. To už zase nemám, jo. Kolik jsem to měl nábojů. Tam si plamenomet. Granáty, nevím, jestli má smysl si brát tyhle ty fragovací, protože stejně. Ale tam byla televize, tam jsem si mohl něco koupit. Protože to můžu vždycky hodit jeden a pak si musím zvolit další. To je na prd. A lékárna. Trošku se vylečím, tady jsem viděl televizi. Co tady mají? Lékárnu. Lékárnu, lemu si lékárnu. Ty jsou miny, to se mi nelíbí, novej nepřítel. Ačka, tu lékárnu si radši rychle použiju, protože už jsem na pokraji smrti. Lezu do televize, se mě nepustěj. To jsem taky ne, proč mě tam nepustěj, sakra? Tady mám líst přes ty bomby, jo. No, tak asi on granát. Prolezu bomby, skočím do exitu. No. Šílenost. A víc času trávím tady v tom menu, kde si nastavuju ty zbraně. No, granáty asi nechci. Takže si někam portnu. Životnost chci. Tak. Pryč. Tak, tady to rychle nějak proběhnout. A do exitu. No a jak mám chodit tady přes ty miny, to teda opravdu netuším. Se objevím nepříteli. Po teleportu. Nemám zbraň, jako obvykle. Životnost doplním. Tam byla ještě lepší zbraň, ale to bude s málo nábojů. O. Něco jsem si tam nabral. Já tam nechci. Teďka nevím, kam jsem. Jo, dobrý.
mám nula všeho. Lékárnu tady asi nenajdu. No? Skočím do teleportu, třeba mě to zachrání. Tam je televize, tam bych si mohl koupit životnost. Ne, tady je jenom jedna tato velká zbraň, tak si ji teda vemu. Tam nechci. Tak si dál, tak. Aha, ale to slepí. A tady něco je, rozhodně vyhodím tady tu pistolku, abych si to mohl vzít. SB. No co to je? Čemu to je? Prostě použiju. A hotovo. No, tak jsem si moc nepomohl. Protože já musím zase zpátky. Se tady objevím v nepříteli, takže mě zabije. Ještě se portnu zpátky, aby se tam mohli objevit znova. Naštěstí to nestihli. No, tyhle asi čekají v exitu. No, zabito. Nevím, jestli to má smysl vůbec do nich střílet, nebo jestli do nich mám zkrátka běžet. Podle mě to střílení skoro nemá smysl. Lékárničku jsem si sebral. Tady asi exit nebude, protože je tady dole. No, už zase nemám náboje. Tady na ty malé tanky se to vyplatí. Tohle to stejně nikdy nepoužiju, jak to můžu domů vyhodit. No, proč jsem tam vyhodil něco, co jsem nechtěl? No, vzal jsem si to, co má 8 nábojů. Já si to nedobím, já si to jenom vyměňuju a když si to vyměňuju, když mám 8 nábojů, tak... Pak si to asi můžu vzít znovu. Tohle je čerstvá s 50 nábojema. Tady je exit. A to vypadá na bose. Jo, vypadá to bohužel na bose. Granáty mám v ruce a tohle, nebo počkat, abych si mohl vzít ještě tam tu, tyhle ty blbosti. Zahodit. Tohle. Nebylo tam ještě něco lepšího? Asi ne. Blbost. Zahodit. To asi všechno, tak já si nechám teda tohle. Střílel to rychle, ale... Au. Jak to je, co mám v ruce? 3 náboje. Tak to není nejlepší. Co tohle? Má taky 3 náboje, to je asi ta sama. Uj, to bylo děsný. Už jsem měl 0. Lékárna, to ještě něco k sebrání. To je tady pěkně zaminovaný. Já se ještě podívám nahoru, jo, lékárna. Nevím, jestli do dalšího levelu dostanu plnou životnost nebo ne. Spíš bych si tipnul, že ne. Ale já jsem za půlkou, jsem ve 4. Teda v 5. dokonce. No, nedostal jsem plnou životnost, takže si tady musím doplnit. Kde beru furt tady ty fluxačky? Použít. A použít. Tak. Já prostě těma dveřma nevylezu. To je moc složitý úkon na mě. To nepůjde. Zabili mě. Už zase nemám náboje, že jo? To je mi jasný, protože to nějak nic nedělalo. Rychle pryč. Tak. Tam byly zrovna 2 zbraně, jsem si mohl teda vzít, když už jsem byl u nich. No tak, to se nedá. Poslední život. Musím vzít nějakou zbraň vůbec na to, 7 nábojů, má to smysl. Teleport někam. Sem. Já jsem naváděcí. Došly náboje. Hrozně neúčinný.
No to je dobré, asi to flusačka, že jo? Kterou neustále vyhazuju, furt si sbírám znova. Taky nový nepřítel nebo co, na ní si asi... A mám ještě zbraně. Odebří, ne? To nejde odebřít. Tam mám ji tady tím teleportem asi. Tady nic nejde odebřít. Tak já nevím, tak musím asi zpátky a jinudy. No ale zpátky a jinudy. Teď se to tam odvíralo, teď jsem na to koukal. To je prostě normální problém s odvíráním dveří jenom. No tak. Teď se to předtím odevřelo a teď ne. Tady jsem takhle vlez. A teď jsem koukal tamhle vlevo. Teď se odevřeli. Tak teď jsou odevřený. Pustil jsem tam nepřítele dovnitř. Střílím, co to jde, zabije mě. Game over, připojím se. Nechám wait. A jdu. Já jsem se dálkově odevřít dveře a tohle odevřu jak? Tohle asi neodevřu. No, mám flusátko, to nechci. Kdybych neměl mít nic, tak ho nechci. Kárnička, druhá. Co je? Když jsem tam měl granáty a já už s tím nemůžu hejbat. Už tam nemám nic. Jsou okradli mě o granáty. No takže nemám nic. A znova. Hele. No, když je tam poslední věc, tak se to bugne. Nezabíjí. No, vyházal jsem všechny granáty, co jsem měl. Teďka je můžu jenom přetlačit. No dobrý, no. Tak já nemám zbraně. Nemám granáty, nemám nic. Ale už mám nějakou zbraň. Jestli to má vůbec nějaký smysl, podle mě vůbec ani nemá. Tady zkoušet zabíjet. Stejně mi to hned dojde, anebo ani nestihnu zabít, ale prostě projdu. Musí ty granáty, cíno tady nemám. Tohle je zřejmě nějaký granátový level. Lékárnička, to bych se mohl teďka vyléčit. Tak. A tam nechci. Sem chci. Rychle pryč. Nemám ještě jednu lékárnu. Čistě náhodou. Nemám. Tak si mám tuhle zbraň. Po dlouhé době budu mít zbraň v ruce. Tak. Au. Poslední život, no. Musím šlápnout na bombu. Obejít je rychle pryč. No, už jsem doufal, že tady bude boss a ono prd. Mám ještě 28 nábojů. Ježišmarja, tady jich je. Jdu blbě, odevřete mi dveře, prosím vás. A pryč. Tamhle byla televize. No, to jsem se portnul sem. To mi dvakrát nepomohlo. Ale kam mám teda jít? To mi chcete říct, že jsem se šel zbytečně. Když si vemu tohleto. Co jsem se šel zbytečně? Zbytečně jsem umřel, asi mám jít někam nahoru. Ne, tak tady to taky nikam nevede.
Tamhle dole něco je? Jak to, že to nevidím? Tady, pane bože. Ježišmarja, oni mě nechají vydechnout. Už mám nula zase. No, exit, exit. Dobrý, no, a po... No dobrý, no, tak já jsem mezi dvěma bombama a musím do nich šlápnout. Co to je? A podívám se, co tady mám. Vyhodíme. Kárničky, granáty si vemu. Ježiš, tak já si mám tu pistolku, no, když to je úplně zbytečný. Tak, tady je ty lékárnička. Ne, nezabíjejte mě, já se ještě vyléčím. Tohle jsem ještě nezjistil, na co to je. Ještě dvě lékárny, ale to si ještě nechám, aby byl moc živej. No, tady je hodně, protože oni počítají s tím, že tady budu umírat. Mají taky pravdu. Tak. No, tak to tady budu umírat víc teda. Si vemu. Potom si vemu tu zbraně, já moc dobře vím, že jsem si ji sebral, takže tady někde musí být. To jsem si sebral tady tu pifačku, jo. Tohle flusátko. Dobrý. Ani granát nemám. No, ale ono je to docela kosí. No, teďka se vylečím. Chci do těch min. Ale udělal jsem dobře. Ještě tady není boss. Tohle to možný. Pěkně mě naklepal. Musí zbraň. A jdeme se léčit. Já jsem se asi doléčil, tak koukám. Jsem se namyslel, že mám větší zásobu. Dobrý, jo. Tak jsem skočil do obou min. Tohle mě udělá. Jsem ani nevystřelil, to neměl cenu. Tři životy zbývají. Lékárna. Tohle je nějaká divná zbraň. Asi mám flusátko. Třeba mi to s ním podelí. No nakonec to bude nejlepší zbraň, ne? Jako nevím, jak je mám zabíjet tady ty. Hrozně mě zabíjejí oni. Co když si vemu ten plamenomet? Když se blížím ke smrti. Granát si vemu. Plamenomet si vemu. No, aspoň co to dělá trošku. No a tohle jako mám projít jak. Projdu radši tady dole, to je jistý, že to bouchne, než kdybych to prošel šikmo a zabilo mě to v oboje. Tak, a boss. Boss, padampa. To jsme tady tisíckrát měli, ne, tohle. On neumřel, mě došly náboje, místo toho. Jau. Já to nemám, já myslel, že mi to automaticky dají. Takhle. Mohlo stačit. Tak, štuhej jako někdo druhý. Teď si to tady v klidu vyzbírám, ty dva granáty. Ještě se tady podívám, ale ještě tohle tady je. A někde nějaký dveře, exitovský tady. No, a jsem v šestým. A pak už je jenom nějaký konec. Jenže bohužel tam se nedostanu, protože už jsem všechno vyplýtval. Všechny životy. Černobílej level. Já musím přes ten chumel nahoru, sakra, to není dobrý. To vypadá s těma lékárničkama asi blbě, co? Co když já si tady vemu tady to flusátko, s tím mi to docela flusalo. Na rozdíl od tady těch dalekonosných, který střílejí ale pomalu.
Ne, tak tady to asi moc dobrý nebude. Já si vemu, co si vemu. Tohleto. No, to podle mě všechno na jedno brdo. No. Poslední život jsem tam zahlíd. Takže se portnu, tam jsou lékárny. No, všichni sedí na těch portech. A nemůžu ani jít kvůli tomu. To má být. Mám nějaký granát, že bych zkusil hodit, když se tam objevím. Tak, jsem se aspoň osvobodil. To asi nemůžu přežít tohle, si myslím. Když mi došly náboje. Si teda vemu tohleto, když říkají, že je to účinný. Už mi to došlo. No. Lékárničky 3, paráda. Vyléčíme, jednu si ještě schovám. Nechci do exitu. Ne, musím rychle zpátky. Tak. Dobrý. Tohle je vynikající věc. Takže tohle asi mám spočítaný už. Kolik tady mám? 15 a tady taky 15. No, žiju. No, počkám, až přijdou dolů. Zkusím zase hrát takticky, takže to bude stokrát horší. Tam jsou nějaký červený. Bude to stokrát horší, protože nemám v ruce zbraň. To budu muset nějak proběhnout. Třeba takhle. Tak. Tady je trošku klídek. Asi mi došly zbraně. No a tady musím zase šlápnout do miny. Se objevím někde. Tady u lékárničky. Tak si ji hnedka nahodím. Proč nemůžu mít ještě jedno připojení, abych se dostal na konec? Zase chcípnu těsně předtím. Je vždycky jako i zákon schválnosti. Jsem sejmul a teďka musím sejmout sám sebe. Nemám lékárnu, myslím, že jsem tam něco sbíral, ne? Mám. Jednu, potřeboval bych víc. Dvě. Co s tou zbraní? Jak to vypadá? 16 nábojů. Nic moc. Už bych chtěl do exitu. Hurá, splnilo se mi to. No, teďka kde ten exit může být? Třeba tady vlevo. Jo, je tam. Dejte mi nějaký zbraně do prčic. 5 nábojů. Takže mi to nehází ty granáty, nebo mě to hází, já to nevidím. No, jsem se radoval, že jsem u bose a jsem někde úplně jinde. No, takže já mám flusátka. To je super. 99 nábojů aspoň, no. Ty granáty to hází nějak asi jenom, když se nehejbu, nebo co? No, poslední život. To nehází ani ty granáty už. Už chci to moc, protože už je asi nemám. No, takže už mám jenom tenhle jeden tříštivej, tak si ho jemu. Když bude nouze, tak jeden hodím. Musím se musel nejdřív najít na té obrazovce, kde vůbec jsem. Ale exit. To musíte chodit zrovna tam, vy blbci. Já jsem příštivý granát úplně nikam. No, exit, televize. Granát nech... a něco, co nevím, co je. T-
tak to svěmu to něco, protože aspoň nevím, co to dělá, že to může dělat něco dobrýho. Když to tříštivý granát jednou hodím a to je všechno. Kde to je? Moment, máme zbraň. To si taky vemu. A jdu. A teďka tam bude boss. Počkat, mám nějaký granáty, mám ten tříštivý jeden blbej, to nechci. A co se dá dělat? Nebude, ježiš, oni mi ho tam nedají. Ani tu radost mi neudělají, že by mi ho tam ukázali a hned mě zabili. Mám nula životnosti. Mám vyléčit. Já tady sebou nosím lékárničku a nepoužiju ji. Je to možný. Tak. Dobrý, no. No, netrefím. To bylo dobrý, no. Obě dvě lékárničky k ničemu. Já jsem nechtěl do portu. Ale aspoň vidím, že musím jít doleva. Já nevím právě, jestli musím jít doleva. Tamhle vpravo dole by taky mohl být exit. A to risknu tady doleva. A nebo tady do teleportu. Aha. No, tak tady když se podívám, no tak já vidím prd. Tak já nevím, doleva nebo doprava, já tam stejně nedojdu, já mám úplně nula. Nemám životnost. Tak já půjdu doprava, tam mám ještě šanci aspoň dojít. No, tak tady nic není. A je to. Je tu konec. Game over. Finální score 2353. To je hodně. No, takže to je všechno. Takže... A tam na konci by byla stejně nějaká opičárna, tam by byl zase znova ten boss, který už tam byl pětkrát, akorát v jiný barvě. No, a pak by mi to napsalo, že jsem vyhrál a to by bylo celý, jo. Takže nečekám nic novýho. Nečekal jsem. No, takže... Co o tom říct? Grafika příšerná. Hratelnost příšerná. A hra příšerná. Ovládání příšerný, to odvírání těch dveří, to je, nevím, jak to má fungovat. Prostě se odevře někdy, když jdu kolem, někdy se to odevře, nebo většinou, když jdu od nich, tak se odevřou. Pak s nima projdu tím způsobem, že můžu projít asi tak 2 metry okolo, takže nejenom skrz ty dveře, ale i skrz tu zeď, což dělají ty nepřátelé. Nepřátelé pořád střílejí přes celý obraz, takže mě zabíjejí, aniž bych je viděl. Já střílím metr před sebe. Takže to nejde zase hrát tak, že se budu vyhejbat, ale nějakým jiným způsobem, že prostě jdu. Jakmile jsem po tom prvním levelu začal hrát tím způsobem, že jsem se nesnažil je všechny postřílet a prostě jenom projít do exitu, tak se mi začalo dařit mnohem víc. Ten inventář, co tam mám, ten je šílený, protože není tam nikde vidět konec, takže on jede vlastně pořád dokola. Ale já už nevím, kdy jede dokola, takže když tam mám třeba 2 zbraně, tak oni jezdí furt dokola sem tam a nevím, jestli mám 2, anebo jestli jich i tam 20 rozházených. Ty granáty, ty jsou úplně odfláklý, protože granát hodím a ono to udělá piv. Kolečko přede mnou. A tříštivý granát udělá asi 3 kolečka přede mnou. Takže úplně k ničemu. Nebo jako oni jsou účinný, jo, ale v celkový té hratelnosti, když je tam 10 nepřátel a já tím granátem zabiju jednoho, to je úplně o ničem. Ještě k tomu ten tříštivej mám jenom jeden vždycky. Můžu jednou hodit a pak si musím do inventáře a vzít si tam něco jiného. Ten opasek s tím hologramem, nebo co to bylo, to jsem vůbec nepřišel na to, k čemu to je. No, takže... Jako hrozný, no. Jako nápady tam určitý jsou, jakože jedu tím výtahem, to je ale nápad za všechny prachy. Nechápu ty místa, kde mám tu cestu odstříženou těma minama a musím na ně šlápnout, protože se tam jinak nedá dostat. Tak to taky nechápu trochu. No, to je asi tak všechno. Takže strašný. Ještě ke všemu, když já tam střílím těma zbraněma, co si vyberu, tak většinou ty silnější teda střílejí aspoň o trošku dál, kdežto i základní nepřátelé střílejí přes celou obrazovku. Ale zase střílej pomalejš, takže je to úplně taky na prd, no. A ty bosové, se mi líbilo, že jsou tam dělaný speciální bosové, ale ve finále vlastně tam byly často ty samý bosové, jenom v jiný barvě.
za druhý akorát byli hodně silní a za třetí šli zabít nejlíp tak, že jsem se namířil na ně, střílel jsem do nich a házal co nejvíc granátů a takhle rychle chcípli, že to bylo strašně rychlý. Takže celkem o ničem. Takže za mě špatná hra. Já teda roku 90 to moc neodpovídá. Spíš bych si tipnul, že ta hra je nějaká vytvořená na kolení a že ji nevydalo žádný studio. Ale nevím. Možný je všechno. Takže já půjdu vylosovat další hru. Na příště. To máme tady. Jak se tohle to jmenovalo? To byl ten mrtvej bod. Tady. Odstraníme. Odečteme. Posílení platform. A z čeho teda budu hrát příště? Tak příště to bude z platformy, která má název Lynx. Dlouho jsem říkal, že dlouho nebyl losovaný a už se zase vrací na plný čáře. Jenže dlouho se vracet nebude, protože už tam má málo her. Tak, a co pak to bude z Lynxu? A z Lynxu to budou Lemmingové. No tak, to chci vidět na tom malém rozlišení. To tam bude Lemmings, jeden Lemming bude jeden pixel. To chci vidět opravdu, jak je to udělané, jak to vůbec nacpou na tu obrazovku. Protože to snad ani není možný. No fakt jsem na to zvědavej teda. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získáte tady odznak pod kameru. Krom toho si můžete zvolit platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště jsem teda opravdu zvědavej na to, jak na tom Lynxu budou ty Lemmingové vypadat. Protože Lynx má hrozně malý rozlišení. A ještě tam dát Lemmingy, který jsou úplně... Jeden Lemming je snad, já nevím, z kolika pixelů na výšku, řekněme tak 2, 4, 6, 7, 8 maximálně pixelů. A to by byl půl obrazu. To jsem teda zvědavý, jak to bude vypadat. A uvidíme to příště, no. Jak to dopadne.